Hezké sváteční odpoledne, dámy a pánové, milá mládeži. Přeji vám všem, kteří jste přišli spolu s námi strávit právě to sváteční odpoledne, protože všichni, jak víme, je to vlastně svátek svatého Václava. Nebudu vám tady dělat nějakou historickou přednášku, jenom kratince, že kníže Václav, někdejší převyslovský kníže, se narodil roku 1907, byl český světec, který je považován za hlavního patrona české země. Došlo právě v roce 28. září ve Staré Boleslaví k úkladné vraždě zosnované Boleslavem, kterého popízeli čeští mužové. Takže jak víme, kníže Václav byl ve Staré Boleslavi vlastně zavražděn. No ale už je tomu několik set let, takže my jsme dnes tady, abychom se pobavili, abyste si zahráli muzikanti, ti, co jsou tady jako diváci, aby si spolu s vámi zaspívali. No a kdo bude chtít a bude mu trošičku chladno, ale nejenom když mu bude chladno, i normálně bude mít náladu, máte tady taneční parket a můžete si zatancovat. Protože když je svátek, tak ten svátek by měl být veselý, měli by se lidé radovat a měli by si toho užívat. Takže já bych už nechala tady těchto řečí a poprosila bych zrovna ty, kteří se nám představí. Víte, že každý rok, kromě toho loňského, tu bývá přehlídka heligonkářů. A tak je tomu i letos. Je tady 19 skupin, někde jsou dva, někde je jeden, někde jsou tři, kteří se nám představí a budou se snažit svými písničkami a svými skladbami udělat nebo vyvolat u vás dobrou náladu. Takže já bych teď pozvala tady na to naše pódium paní Jurčíkovou Marii a paní Chudíkovou Stečovic. A paní Chudíková je z Frýdku Místku. Ještě tu mám jednu takovou nabídku. Jestliže někdo z vás chce obohatit ty svoje heligonky obicí, takže je tady pan Josef Knoll. Ema! Tady přede mnou. Tu nebo Masnica Stefan z Karolínky, kteří jsou toho máme tam vzadu, jsou ochotni doprovodit vás na bicí. Takže víte, kde sedí, když budete potřeba. Když bude potřeba, můžete jít za nimi, oni vás doprovodí. Tak a teď, protože už to máme první výstup. Jsem já šel putickou bránou, dívali se, yeah.
Kočička mě sličku zhasla a dala mě hubičku. Kočička mě sličku zhasla a dala mě hubičku. To byla kočka, tam jela očka, tam jela očka kočičí. To byla kočka, tam jela očka, já na ní volá čičičí. Pro legraci, pro ten špás, přijď hočičko, zítra zas. Budeme se milovat až do rána, rána zas. Budeme se milovat až do rána, rána zas. Ta kočka, ta měla očka, ta měla kočka kočičí. To byla kočka, ta měla očka, já na ní volá čičičí. A já na ní čičičí, co ty mrško kočičí. Nebudeš-li vyštíký, tak tě chytím za čičí. Nebudeš-li vyštíký, tak tě chytím za čičí. Ta měla kočka, ta měla očka, ta měla očka kočičí. Ta měla kočka, ta měla očka, já na ní volá čičičí. Děkuji.
na našej Moravě.
Tak já bych moc poděkovala panu Ondráčkovi a paní Sláhlové z Podvorova. No a jak vidíte, vážení přátelé, nejenom starší lidé nebo takový ti zralí hrají na heligonky a na harmoniky, ale tady máte vzorný příklad z toho, že i mladí lidé si rádi zahrají, zaspívají a díky panu Valeriánovi Ludvíkovi, Ludvíku, postavíš se, který se jim věnuje, tak opravdu zažehl plamínek lásky k této muzice. Tito mladí muzikanti jsou z Kobně, no a hrávají právě na všech významných akcích, nejen v jejich obci, ale také v celém okolí. A jak vidím, už jsou připraveni, takže nám zahrají Julinka Mičová, Adam Kalík, Libor Matula a Michal Mojžíšek. No a co jiného by nám měli hrát Komňané, než právě tu Komenskou, ta Komenská Kasa mladá. Dále to bude Neber si synečku, to je vlastně svadební. No a na závěr Břeclavská kasárna. Takže já, jak znám pana Valeriána a vůbec tady tu kapelu, která už nám tu hrála několikrát, tak vám přeji, ať vám to vyjde a ať se opravdu všem zalíbíte.
synečku v maločké želbí. Ona má sukničky ty samé zemí. Ona je malá, hrana je rosa, sukničky její za celé Komňané. No a jak vidět, tak jim roste mládež, která bude pokračovat v jejich cestě. Takže ještě jednou děkuji vám moc krát. Ať se vám daří, ať vám to hraje. No a ukloňte se, ano, výborně. Víte, co se slyší a patří. Já vám moc děkuji, no a kdybyste šli z Komně přes Kopeček nebo přes Starý Hrozenkov, tak byste se dostali až do Vápenic. A právě z Vápenic k nám přišli Kubínová Anička, Bartoš Josef a Kročil Václav.
Já bych teď pozvala na pódium Izabelu Zbořilovou, Izabelko, se svým tatínkem. Tatínek se dostaví, dobře, Jardou s Brankem. Izabelka tady je pravidelnou návštěvnicí a muzikantkou, heligonkářkou a i se svým tatínkem už, pokud já si pamatuju nejvíc, 4 roky rozdávají tady radost. Yes.
Takže včera jsem byl u muziky, jaké je to hezké a hledám galanečku. Takže já doufám, že opět roztančíte tento parket, protože jsou to většinou skladby, které známe a že si je také můžete zaspívat. Tak hezkou zábavu.
František Pavlíňák a Dana Pavlíňáková. Ano, takže já bych vás poprosila, kdybyste si nastoupili. Vilhocké děvčata, vy rádi žijíte, co večer slubíte, ráno už nemíte. A nešťastný šora je, který vám uvěří, duho sám. Kdy vám uvěří, duho sám nastojí před vaším u dveří. Vilhocké děvčata, jak z růží kytičky, pěkně vás nastrojá ty vaše mamičky. A na pěkně vám zahraju, devujky pletěné, chlapci zazpívají. A na hodek muziky, pěkně vám zahraju, devujky pletěné, chlapci zazpívají.
si můžem ptáti být. Do tu hezkou, jsou do městou, zbývají ti na tisíc. Naše malá kapela, hraj je vždycky veselá, září brání rodování, protože je městská kapela. Teď nakonec si ještě dáme tu naši poslední, si zaspíváme, tak do těch kapele dcery tak nezejdou, nebudem si říkat s Bohem. Každým rokem nám zahraje Jaroslav Bláha, který si tentokrát přizval i svého švagra Stanislava Hrváčka. No a bude to několik skladeb Přátelství u Hodonína a Nahodech muzika vyhrávala. Tak jak jsem to dostala nadiktované, tak to je. Tak chlapci, pozvedněte náladu, ať se nám zase naplní tady parket. Takže hezký poslech.
Lukáš, ha? Proč je to nevěkne? Nevěkne to, jak ty? Měl jsem, abys to měl celé. Three.